Dobrý den. Dnes si ukážeme na slovních úlohách využití výpočtu objemu hranolu. Máme tady jednu první slovní úlohu. Protipovodňový násep má průřez ve tvaru rovnoramenného lichoběžníku. V základnách délky 9 metrů a 5 metrů. Výška náspů jsou 3 metry a délka je 20 metrů. Kolik metrů krychlový hlíny bude potřeba na celý násep? Tak, budeme počítat, kolik hlíny bude potřeba na celý ten násep. Budeme tedy počítat objem. Vidíte, že ten násep má tvar hranolu, jehož podstava je rovnoramený lichoběžník. Ten máme tady takhle vepředu. Ten hranol leží vlastně na jedné své stěně a podstavu má tady vepředu a tu druhou má tady vzadu. Tak, máme počítat objem. Musíme si tady pamatovat vzorec pro objem hranolu, který zde použijeme. V rovná se SP krát V. V velké V objem, malé V výška toho tělesa. SP je obsah podstavy. Musíme si pamatovat vzorec pro obsah lichoběžníku, který je tady podstavou. To je A plus C krát V lomeno dvěma. Nesmíme si tady plést V jako výšku tělesa a V jako výšku v té podstavě. Dosadíme do toho A je 9, C je 5, to je délka základen, krát 3 výška podstavy lomeno dvěma. Dosadili jsme a vyjde nám 21. Tak a teď těch 21 dosadíme sem do toho původního vzorce pro výpočet objemu a vynásobíme výškou tělesa, která je 20 a vyjde nám 420 metrů krychlových. Takže na výrobu nebo stavbu tohoto náspu bude potřeba 420 metrů krychlových hlíny. Tak a k tomu by mohly přijít další úlohy, mohli bychom spočítat třeba kolik hlíny nebo kolik aut bude potřeba na navežení téhle hlíny, když objem toho válníku by byl, nevím teď kolik, ale počítali bychom zase další úlohy, nebo jakou hmotnost by měla ta hlína. Tak, ukážeme si další slovní úlohu. Kolik kilogramů bude vážit dubový sloupek ve tvaru pravidelného trojbokého hranolu? Sloupek vidíš na obrázku. Rho, to je hustota dubu, toho dřeva, dubového je 650 kg na metr krychlový. Tak, my z fyziky víme, že hmotnost značí se M, se spočítá rho krát V. Rho je hustota a V, velké V, je objem toho tělesa. Hustotu známe a objem musíme spočítat. Objem tedy V rovná se SP krát V. Obsah podstavy krát výška. Teď máme podstavu trojúhelníkovou, takže vzorec bude A krát V A lomeno dvěma. Dosadíme do toho vzorce. Máme pozor, tady máme centimetry a vyjde nám to, že to je 700 cm čtverečních. Tady by se nám 40 s dvojkou mohlo zkrátit a vyjde nám 700 cm čtverečních. No ale protože my délku nebo výšku toho tělesa máme v metrech, musíme tu podstavu, ten obsah té podstavy převést na metry. A to je žádná metry čtverečné, žádná celá 700 metrů čtverečních. Dosadíme to sem do toho vzorečku a vyjde nám žádná celá 14 metrů krychlových. Spočítali jsme objem toho tělesa, no a teď už můžeme spočítat i hmotnost toho sloupku. Za rho dosadíme 650 kg na metr krychlový. Vždycky si dávejte pozor, abyste měli objem ve stejných jednotkách. Když tady máme hustotu v kilogramech na metr krychlový, abyste objem měli také v metrech krychlových. Dosadili jsme a vyjde nám 91 kg. Takže jsme spočítali, že ten dubový sloupek by vážil 91 kg. Tak, to je všechno. Děkuji za pozornost.